myslím si, že jsem naprosto normální holka, která si prožívá své radosti i starosti, která má třeba i svý vendráky a která se občas pořád cítí třeba i málo sebevědomá, dostatečně silná, která potřebuje podporu právě té rodiny. Oblast těch nádherných luxusních šatů, šperků a úžasných společenských akcí je jenom dočasná záležitost a že ty hlavní životní hodnoty jsou úplně někde jinde.